Vítejte u dalšího Tech Feedu. Dnes se podíváme na zajímavý vzlet rakety od Astry, na oznámení data vydání Windows 11 a velkým tématem bude také další zvyšování cen grafických karet. K tomu všemu tu navíc máme pokrok ve sporu Epic a Apple, no tenhle díl je prostě opravdu nabitej. Tak se na to bez dalšího zdržování pojďme podívat. Komerčními lety do vesmíru jako by se v posledních letech roztrhl pytel. Astrála nechce přímo soupeřit se silnými rivaly jako je SpaceX či Blue Origin. Zaměřuje se totiž hlavně na malé rakety. Společnost, která se už od začátku tohoto léta obchoduje na burze, chce odpalovat malé rakety s pár malými satelity do budoucna denně a tak se lépe přizpůsobit aktuální situaci. Nefunkční satelit by tak mohl být za nový vyměněn v řádu dnů. Jejich raketa 3.3 měla v sobotu demonstrovat schopnost dosáhnout oběžné dráhy. Hned po startu ale bylo jasné, že se to nepovede. Ze startovní plošiny totiž raketa odletěla horizontálně. Hned po zážehu selhal jeden z motorů a tak se raketa začala nahýbat. Palubní počítač dokázal náklon kompenzovat, přesto ale s tímto výpadkem stroj nedokázal unést svou váhu a tak chvilku letěl do boku. Jakmile spálil dostatečné množství paliva, začal pomalu mířit vzhůru. Mise nebyla ukončena hned ze dvou důvodů. Za prvé by výbuch kolem startovní plošiny bylo nákladné odklidit a za druhé, i přes nedosažení cíle mise raketa zpět poslala řadu cenných dat. Jakmile tým přijde na problém, který anomálii způsobil, do vzduchu vyletí další model. Ten by se už na oběžnou dráhu podívat měl. Microsoft představil datum oznámení nového operačního systému. Windows 11 budou mít premiéru již 5.10. letošního roku. Uživatelé předešlé verze softwaru budou moci bezplatně upgradeovat na Windows 11. K ním se operační systém dostane postupně. Microsoft to bude nabízet ve vlnách. Jako první se dočkají uživatelé z novějších počítačů s výkonnějším hardwarem. Celý proces má být podle očekávání americké společnosti dokončen někdy během první poloviny roku 2022. O pozitivních odhadech vývoje cen v současnosti předražených grafických karet jsme nedávno informovali. Podle nejnovějších dat bude ale stabilizace tohoto trhu trvat déle, než tyto odhady nastiňovaly. Největší pokles cen svých produktů zažilo jak AMD, tak Nvidia koncem druhého kvartálu tohoto roku, kdy už často dvojnásobné či trojnásobné ceny nahradily ty asi 60% nad doporučenou prodejní cenou. Podle nových dat od 3D Center vypovídajících o cenách grafik u našich západních a jižních sousedů si bohužel bude my nadále zhruba 60% cenu nad MSRP proplácet. AMD totiž pokračuje ve stoupajícím trendu, ke kterému se Nvidia po zdánlivé cestě ke stabilizaci nakonec stejně připojila. Oproti poslední zprávě ceny Nvidia průměrně vzrostly z 50% na 59% a u AMD to je z 59% přirážka na 64%. Nejméně dostupné jsou karty RX 6800, RTX 3070 Ti a RTX 3090. Cenám grafik do budoucna nehraje do karet jednak možnost dalších restrikcí spojených s COVID-19 a jednak nové zvýšení ceny 7 nanometrových čipů od výrobce TSMC. Zdražení je celkem velké a týká se většiny produktů. Ceny porostou až o 20%, u 7 a 5 nanometrových čipů bude ale růst o něco nižší, zhruba o 5 až 7%. To se nepochybně na cenách výroby grafických karet také promítne. Problém to ale může znamenat pro mnohem větší část trhu s elektronikou, vzhledem k tomu, že čipy jsou dnes v podstatě všude a TSMC zdražuje nejvíce ty na 10 nanometrů. Vypadá to, že Google setrvání základního engineu uvnitř prohlížeče Safari na zařízení s operačním systémem od Apple se výrazně prodraží. Říká to zpráva od analytiků z Bernsteinu. Google musí Apple za tuto pozici platit každoročně a tato zpráva nastiňuje, v jakých částkách by se tento poplatek mohl pohybovat v tomto roce a taky příštích letech. Analytici odhadli, že by tato částka za rok 2021 měla být v přepočtu 325 miliard korun, což je 50% nárůst oproti asi 216 miliardám korun z minulého roku. V roce 2022 by to pak podle zmíněné zprávy bylo mezi 389 a 432 miliardami korun. Rychle stoupající ceny by mohly znamenat konec této dohody. Tak vysoké poplatky by se totiž Google už nemuseli vyplatit. Společnost teď má dost času na přehodnocení této v uvozovkách spolupráce. Zatím ale Google stále platí velkoryse, a to zřejmě hlavně proto, aby více nenabídl Microsoft s jejich enginem Bing.
Panasonic v rámci herní konference Gamescom představil herní reproduktor, který si místo na stole bude hovět na vašich ramenou a krku. Tento VGSS SC-GN01 Soundslayer má 4 reproduktory i True Magus. Neptejte se mě, co Magus je, netuším, a neptejte se mě, kdo pro boha vymýšlí tyhle názvy. Koncept přemístění zvukové periferie z hlavy na krk nicméně není unikátním konceptem. S nápadem eliminace nepříjemného dlouhého nošení sluchátek se do podobného produktu s podobnou cenovkou pustila Sony v roce 2019 s pouze 2 reproduktory. A ještě o rok dříve také Bose. Zvuk z tohoto zařízení vás podle společnosti obklopí a díky své konstrukci nabídnou reproduktory, když je budeme citovat, obrovské zvukové pole. O zajímavý produkt by se mohlo jednat pro kohokoliv, kdo je ochoten kvůli pohodlnosti za přechod ze sluchátek zaplatit asi $200, tedy 4500 korun. O tom, jaký zvuk za svou cenovku ale nabídnou, se dozvíme až v recenzích. Apple ve čtvrtek večer překvapil. Oznámil, že vývojářům umožní, aby zákazníky vyzvali k placení mimo své aplikace pro iOS. Tento krok umožní tvůrcům aplikací vyhnout se placení 30 či 15% provizí Apple. Vyřešit se tím mají soudní spory, které kvůli vybírání těchto poplatků napadaly. Jeden z vedoucích pracovníků Apple novinářům sdělil, že tato dohoda je pro Apple velkým ústupkem. Pro vývojáře to ale nebude úplná výhra. Apple totiž dovolí tvůrcům aplikací k informování o jejich nespoplatněných platebních metodách využít jen informace získané v rámci aplikací, jako jsou e-mailové adresy. Zákazníci pak musí mít možnost se od dostávání takových informací kdykoliv odhlásit. Apple ze svých podmínek ustupuje v době, kdy čelí velkému množství stížností ze strany vývojářů a hromadným žalobám. Tou největší je soudní spor s Epic Games kvůli monopolu. Odstranění Fortnite z App Store kvůli externí platební bráně přímo v aplikaci pro iOS a velkým provizím. Cílem Epicu je donutit Apple, aby umožnil vývojářům aplikací vyhnout se zmíněným provizím. Rozhodnutí soudu v tomto procesu se očekává ještě letos. Skupina společností, které bojí za změnu politiky App Store, v prohlášení uvedla, že dohoda je falešným urovnáním, jehož cílem je uklidnit soudy, regulační orgány a zákonodárce. Vývoj tohoto problému tak zřejmě ještě neskončil. Děkujeme za sledování novinkového souhrnu. Pokud se díváte hlavně na tento středeční pořad, můžete zamířit také na naše další videa, jako třeba hardware testy. V poslední době jich vydáváme o trochu víc a tak se můžete třeba podívat, jestli může notebook fungovat jako náhražka stolního počítače, anebo na nový ultrawide od Samsungu, který tentokrát disponuje i vysokým refresh ratem. Odkazy budete mít po pravé straně obrazovky a jinak jako vždy nebudu příliš zdržovat a uvidíme se zase za týden ve středu.